Mě vždycky překvapí jakoby takový to nadšení pro to, že tentokrát uděláme světový film. Jo, takový to společný, jak to dokáže ty lidi dát dohromady třeba ten film. A když se to povede, tak je to báječný. Tato jakoby ta sounáležitost nějaká. To bych úplně neřekl, ale pravda je, že mám rád sci-fi a fantasy literaturu a že to je pro mě spíš takový svět, kam si chodím odpočinout, jako při, když to třeba čtu ty věci, nebo a baví mě. Hrozně mě baví čím dál, víc možná až to je známka už nějaké infantility, ale jako já se to opravdu cítím dobře a vlastně mě to i inspiruje, protože to jsou třeba situace, které by mě nenapadly, nebo které bych se neodvážil použít třeba v nějaké realistické podobě. Já samozřejmě jako divadelník původem, tak mám nejradši herecké akce ve filmu. No, vzhledem k tomu, že to vlastně není můj první film, tak už třeba ta představa 2 hodin jakoby nějakého záběru, který se musí za každou cenu udělat, protože třeba je spojovací nebo takový ten nutně k použití, tak to mě moc nebaví. No. Já v první řadě mám obru rád, protože nikdy nevím, co od něj můžu čekat a tím pádem je pořád jakoby pro mě zajímavý nebo na něj rád koukám. A Alexandra, možná, že je to v něčem podobný, ale v ženské variantě, takže je to vlastně ještě atraktivnější. Já nemám představu, co ti zajíci slyší vlastně, jako jestli to jenom zesílili, nebo je to něco special, vůbec nevím. Jako, to jsou asi úplně jiný signály, takový, řekněme, vztahový mezi těma zajícima. To mě docela bavilo, jako by takováhle komunikace, ale mezi zvířaty asi. Nebude se vidět. Thank you.